No, tak jak to teda bylo s tím golem? První, zdálo se, že to byl ty, pak nahlásili Honzu, který tam dobíhal, teda možná to tečoval, nakonec teda ty, tak jestli to můžeš dokumentovat. Jo, tak kopali jsme roh vlastně na přední tyč a já jsem to na přední tyči vlastně hrál hlavou na zadní a Kali tam dobíhal, ale říkal, že to nestihl, že chtěl to dohrát, ale nestihl to a odrazil se to od tyčky do brány. On se to ani nechytl, jako jo? Jako balonu? No. No nechytl, no, protože kdyby se chytl, tak dal góla, ale nedošah na to, říkal. Tady je to, jasně vidím. Je to tak? Paňo, jak pro vás je důležité, že pokračujete v tom poháru, že máte vlastně nabitou vodou soutěží? No, tak to je asi nejdůležitější, tam řešit dodal gól asi je zbytečný, ale my jsme chtěli moc postoupit, protože víme, že ta cesta do té Evropy z toho poháru je ne nejsnažší, ale je to jakoby nejmín zápasů a v té lize to je hrozně vyrovnaný, takže víme, že tam to bude hrozně těžký, takže jsme se upnuli na tenhle zápas, který jsme chtěli zvládnout a postoupit, co se nám povedlo a uvidíme, koho nám nalosují, nebo jak to bude dál. A budeme se snažit, protože jsme si to finále už zažili, takže bychom to chtěli zažít určitě znovu. Jak moc těžké to bylo vlastně v tomhletom počasí, už docela pořádná zima, už asi hodně toho máte za sebou, tak jak bylo těžké vymáčknout ty poslední zbytky sil tady v tomhle? A tak síly, myslím, že se silama jsme problém neměli, spíš bylo o tom se na to nachystat dobře, ale jak říkám, pro nás to byl důležitý zápas, všichni jsme si to uvědomovali a spíš ten terén už byl hodně měkký, hodně bahnitý, takže moc fotbal na tom, ne že nešel hrát, ale že to bylo těžší než dva měsíce zpátky a prostě jsme potřebovali výsledek a ten jsme udělali. Jste teda rádi, že ta sezona už končí podzimní? No, tak rádi jsme. Myslím, že se všichni těšíme na to volno, protože fakt to bylo hodně a zase na druhou stranu jsme si to užili, byly to skvělý zápasy. Kéž bychom to zažívali každý rok. I přesto, že prostě v té lize to někdy bylo na úkor těch výsledků, ale myslím si, že jsme to jaksi tak zvládli a jak říkám, užili jsme si to a zabujeme o to znova. Ty jsi mluvil o tom, že budeš čekat, koho vám nalosují. Nějaké přání tvoje do čtvrtfinále? Přání, no tak uvidíme ještě, kdo postoupí. Já ani nevím přesně, jak tam, vím, že včera tam, no, Výškov je takový nevyspytatelný, já bych radši někoho klidně z ligy. A chtěl bych hrát doma určitě, no, to je asi výhoda v tom poháru. Asi to hodně vylepšuje náladu při odchodu na tu dovolenou. Tak. No, tak samozřejmě přes zimujem, prostě víme, že v tom poháru pokračujeme a zvládli jsme vlastně poslední ligový kolo a zvládli jsme i poslední zápas roku, takže ta dovolená je přímější, než kdybychom to nezvládli, to je určitě jasný. Jak osobně vítáte, že na rozdíl od těch uplynulých sezon, kdy se hrálo pomalu do posledního dne před Vánocem a tentokrát končí ta liga víc než měsíc dřív, ten podzim? No, já jsem za to rád, protože pak už ty terény byly hrozný, někdy se hrálo i na sněhu, takže si myslím, že to skončilo v pravý čas pro nás i po tom, co jsme odehráli těch zápasů, takže letos to určitě uvítáme, že ta sezona končí o trošku dřív. Dostali jste za odměnu pobyt v exotické destinaci, tak jak to vítáte a berete rodinu sebou třeba? Já jsem asi jediný, kdo z toho týmu neletí, protože to neletí, ale, že děti dostali neštovice před týdnem, takže a sám tam letět nechci bez nich a bez manželky, takže jsem řekl, že zůstanu doma a dostanu individuální plán. Sice mě to samozřejmě mrzí, že nebudu v teple a s klukama, že si to neužiju, ale ta rodina je pro mě přednější, takže to zvládnu si doma, odpočinem si doma a nevím v tom problém. Ten brzký konec byl vlastně vyvážený tím, jak jsme se před chvilkou dozvěděli, že zahájíte přípravu už mezi svátkama hnedka po Vánocích, tak to zase není tak příjemný třeba. Ne, tak ty Vánoce hlavně strávíme doma, takže to si myslím, že je důležitý a po Vánocích se sejdeme. Myslím, že Silvestr, já osobně ho nějak extra neslavím, takže mi nevadí, že budu tady, protože my se vlastně přemístujeme do Mostu, že jsme s rodinou všichni z Mostu, takže svátky strávíme tam
že začínáme, myslím, 27. pro mě úplně problém není. Tím, že vy vlastně budete hrát jenom domácí pohár a domácí ligu, bude teda nějakým takovým cílem pro jaro přiblížit se k v lize na jaře k té pozici, na kterou jste teďka ty poslední dvě sezóny zvyklí? Určitě, tak ten základní cíl je se dostat do té šestky a předtím, než se ta tabulka rozdělí a na to čtvrtý místo, tam je de facto není žádná ztráta, takže v té lize to je dost hratelný a my se na to určitě dobře připravíme, máme teď čas si odpočinout, pak nás čekají v lednu dvě soustředění, myslím, že kvalitní, takže připravení budeme určitě dobře a myslím si, že všichni tady v klubu chceme to minimálně to čtvrtý místo obhájit, musíme mít nějaké ambice, aby jsme jenom to nedohráli nějak, nebo prostě si nešli ty zápasy tak jenom odehrát, takže určitě čtvrtý místo a v poháru dojít samozřejmě nejlíp do finále.